Bílá voda, malá obec u Javorníka na hranici s Polskem a taky jeden z největších internačních klášterů, kam v 50. letech komunistická moc odvlekla stovky řeholnic z několika řádů. Místo, kam spisovatelka Kateřina Tučková situovala příběh svého nového románu, na kterém pracovala 10 let a na jehož vydání mnozí netrpělivě čekali. Spisovatelka, držitelka ceny Magnesia Litera Kateřina Tučková přijala pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Nakolik je Bílá voda skutečná? Bílá voda je skutečná, ta obec tedy skutečně existuje, ale jestli se ptáte na román, tak to je román. Je to prostě mix skutečných událostí, které jsem čerpala z osudů skutečných osob, ale zároveň je tam velká nadstavba v podobě jaksi fiktivních linek, které se tedy v těch reálích odehrávají. Kolik je v ní tedy skutečnosti? Já to asi neumím vyjádřit procenty, protože každý ten osud, který je tam přiveden do toho příběhu, se částečně opírá o realitu, ale pak mě vedl sám k tomu, abych vlastně ho přetvářela, nebo ten osud těch různých postav přetvářela natolik, že už se oddálili od těch svých předobrazů, takže procentuálně to nedám. Na knize je neskutečně mnoho práce, 10 let studia dobových pramenů, setkávání s pamětníky, 2 verze jste hodila do koše. Když jste se poprvé tématu internace řeholnic dotkla, tušila jste, jak otřesné to ve skutečnosti bylo, jak s nimi komunisté zacházeli? Netušila jsem všechno. Vlastně v průběhu těch let jsem rozkrývala další a další vrstvy toho, co se tehdy dělo, ale už jenom ten první moment, který jsem zjišťovala o tom, jak se vlastně k řeholnicím chovali v kriminálech v 50. letech, tak mě přesvědčil o tom, že má smysl vlastně tohle téma nějak vynést a jak si vydobít pro ně trošku víc respektu, než se jim vlastně dávalo. Jsem měla ten pocit, že se jim tedy jako toho slechu nepopřálo dostatečně. S kým z pamětníků jste mluvila? Jaké cenné informace jste se od nich dozvěděla? A nejen teda od nich, ale i z dobových pramenů v knize, jejich řada otištěna. Ty dobové prameny, které jste zmínila, vlastně nakonec byly trošičku důležitější než moje rozhovory s pamětnicemi, protože ten pohled zvnějšku na celou tu problematiku přinášel i nečekaně detailní momenty, kdy jsem viděla, jak organizovaná záležitost to byla, jak fungoval celý ten systém toho zlikvidovat vlastně problematiku řeholních řádů, nebo otázku řeholních řádů v tehdejším Československu. Byly tam mimo jiné, jsem nacházela třeba příklady toho, jakým způsobem znesnadňovat řeholnicím život, jakým způsobem se jich zbavit třeba formou násilného převedení do civilu, což byla záležitost, která postihla především novicky a nejmladší řeholnice, když byly umístěny v továrnách na nucené práce a vlastně mladíci byli ponoukáni, aby je takzvaně svlékli z roucha a převedli do civilu, často i násilnou cestou, což je v příběhu tom románu Příběh sestry Evaristy. A od pamětnic jsem se dozvídala ku podivu jiné věci. Ony fungoval velice ten vzpomínkový optimismus a to, s jakým, nebo ty jejich vlastně charaktery, to zvládly zpracovat natolik, že od nich jsem se dozvídala veselé historky a bylo jasné, že dokonale odpustili, dokonale se s tou situací smířili a žádné tyhle dramatické momenty, které jsem nacházela v těch archivních dokumentech, se mi úplně nepodařilo z nich vytáhnout. Vy jste navštěvovala samozřejmě i ta místa, co z Bílé vody zůstalo dnes a které to místo na vás zapůsobilo nejsilněji. Nejsilněji na mě zapůsobil určitě klášter, do kterého jsem se ale bohužel nemohla podívat dovnitř. Takže jenom to, jaký je to monument, který stojí úplně na konci cest na česko-polské hranici, vlastně za posledním zvršku Rychlebských hor. A jaká je to krásná stavba, která je tam dneska úplně opuštěná a trošku v torzálním stavu. Proč se nešla podívat dovnitř? Protože to místo není zpřístupněno, vlastně funguje kolem něho nějaká komunita, která ale neumožňuje vlastně vstup do toho kláštera, takže když jsem se na to ptala, tak nebylo to možné, ale ono to pro
ten příběh jako nebyl úplně podstatný, abych viděla ten interiér, protože to, jakým způsobem bylo nakládáno za minulého režimu se sakrálními památkami, jsem znala zase z jiných případů, takže to, že ten klášter, který se objevuje v románové Bílé vodě, je polorozpadlá ruina, jsem si dokázala docela dobře představit. A pak na mě velice zapůsobil tamní hřbitov, kde je pohřbeno asi 750 řeholnic. A je to místo, které je sice vlastně jako strašně jakoby smutné a člověk by očekával, že tam najde jenom ta dramata, ale já jsem tam našla i něco jiného, takový jako vlastně pozemský ráj, protože všechny ty pomníky řádových sester jsou osázeny růžemi, různými růžemi podle toho, k jakému řádu patřili. Teď tam vlastně díky tomu bzučí hmyz a zpívají ptáci a je to opravdu takový jako pozemský ráj, takže já jsem tam najednou se ocitla s trošku tíživým pocitem toho, co jsem se do té chvíle o celé problematice dozvěděla, ale zároveň jsem tam jako zažila vlastně to, že oni tam našli ten pokoj a klid opravdu v takové jakoby rajské zahradě a tím pádem, že nad těmi svými trýzniteli a vězniteli nějakým způsobem zvítězili. Takže pro mě to najednou tam dostalo i aspekt toho, že to není jenom tragédie za tragédií, ale že to má i mnohem širší a naděje plný rozměr.